Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, co v současné době by šlo zvážit k nákupu, protože nějakou částku a díky tomu, co jsem získal za zprávy od své finanční poradkyně nebo tedy e, účetní, která mi vlastně dělá daně, jsem zjistil, že určitou částku, kterou tedy vydělávám, co se týká podnikání, týká vlastně YouTube a vaší podpory, tím myslím právě částečné tedy speněžení reklam nebo tedy dělání videí, takže pravděpodobně se daní trošičku jinak, než tedy mě řekli na finančním úřadě, takže je možné, že z tohoto získám něco více, protože jsem si tam nechával právě určitou částku na to, abych doplatil to DPH. A nakonec mi tedy paní řekla, že se to tedy dělá trošičku jinak, takže pravděpodobně, že tedy mi zůstane nějaká větší částka, takže si myslím, že pokud by nějaké třeba rizikovější společnosti nám zajímavě vyklesaly, jako třeba Alibaba, SoFi nebo další, i když jsou stále na zajímavých úrovních, případně třeba i Tesla a tak dále, Plug Power, tak je možné, že za nějakou menší částku by mohl provést nějaký nákup třeba u broukra Itoro. Ale my se podíváme hlavně na to, co v současné době vypadá, co se týká ceny. Ještě tak nějak atraktivně na to, abych ho mohl koupit právě za nějakou zase větší částku, pravidelnou částku za měsíc duben. Podíváme se na úplně novou společnost, kterou jsem si přidal do svého watchlistu a do svých top 20 společností. Je to tedy známá společnost, kvalitní společnost, ale moc jsem tedy o ní neuvažoval až tedy v poslední době a teď jsem i nově na ní provedl výpočetní tři noty a je to už na stránce Buy Me In Coffee. Podíváme se samozřejmě i na to, co by, šlo, co by šlo nakoupit teď a to, co se týká pražské burzy, na to se podíváme, podíváme se na aktuální kurz, mrkneme se na nový díl podcastu ve Batě. zajímavé finanční doporučení, co se týká portu magazínu, sice obecné, ale i tak stále velice dobré, hlavně pro začínající investory. Podíváme se na zprávy o společnostech, jako je Cold, Moneta a RST. Podíváme se na dividendy, které nás čekají, co se týká právě těchto společností. Na závěr se samozřejmě podíváme na stránku Bullios News, kde jsou ty nejzajímavější zprávy za tento týden a rozhodně jsme se měli na co těšit, nebo jsou tam rozhodně zajímavé zprávy o jednotlivých společnostech. A potom samozřejmě se podíváme na můj update, co se týká broukra eToro, na můj poslední nákupu tohoto broukra a právě podívat se na můj watchlist, na to, do čeho v současné době, hlavně co se týká ohledu měsíce dubna, by šlo tedy zvažovat k nákupu. Pokud se vám tedy toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Ještě předtím, než půjdeme na dnešní video, chtěl bych vám moc poděkovat právě za podporu paní Dominiky Hořeší s knížkou pro děti Moudra Pejska Flíčka, než se zavřou víčka. Věřím, že někdo z vás právě podpořil v vydání této knížky, protože vidíte, částka se nám dostává nebo blíží se k polovině toho, co potřebujeme na to, aby šla vydat. Komu by se tato knížka nelíbila k nákupu, může použít. Právě možnost, a to pouze příspěvku ve formě nějaké 100 koruny, rozhodně bych vám byl za to vděčný, kdyby tato knížka vyšla, protože je to prostě pro mladou slečnu začínající podnikatelku a já velice rád právě podporuji takovéto mladé lidi, stejně tak jako třeba Trezor nebo Anycoin, kteří vlastně jsou české firmy, čeští vlastně mladí lidé, kteří začali podnikat, co se týká tady kryptoměn, takže tam se nakoupil kryptopeněženku, tady vlastně třeba provádím směny, takže rozhodně jsou velice rád, že se pomalinku ta suma začíná pěkně nabalovat, takže kdo by měl zájem, stále je tady dost možností na to, abyste si knížku koupili, kniha za předprodejí. cenu, případně kniha podepsaná, nebo kdo by tedy chtěl podpořit aspoň za nějakou minimální částku, tak tedy příspěvek ve formě 100 korun rozhodně vám budu velice vděčný. A teď už teda půjdeme na dnešní video, kde se podíváme na to, jak včera tedy vypadaly pohyby na pražské burze, protože pátek, dneska máme tedy státní svátek, je možné, že i toto video uvidí tedy méně lidí. Když se podíváme na nějaké velké hybatele, vidíme tedy třeba CTP v plusu 3%, Hardvario zase minus necelých 5%. Když se podíváme na Hlavní české společnosti Colt vidíme v plusu 2%, Čes minus procento, Erste plus procento, Gevorkian minus 0,8 a právě toto je ta hranice po těch 260 korun, kdybych právě zvážil nákup. Když se podíváme dále, vidíme tady i Kofolu, nějaký zajímavý pokles, tedy meziroční a tak dále. Potom tady vidím třeba komerčku, meziměsíční pokles a teď nevím, proč se mi nechce tady pustit, já to zkusím ještě jednou načíst, Kofula minus procento, komerčka plus přes procento, moneta plus 0,8, primko minus 2,7. A je právě velice pravděpodobné, že tu částku, co mám dostat na začátku měsíce dubna, co se týká zrušení penzíka, právně zainvestuji do společnosti Gevorkian, protože se mi líbí ten příběh, je to prostě začínající společnost, co se týká burzy. Samozřejmě už je tady s námi nějaký čas, ale já věřím, že třeba za nějakých pět, 10 let se můžeme dočkat třeba i nějaké pěkné dividendy. Uvidíme. Chtěl bych se podívat na aktuální kurz, protože za chvilku zase měsíc duben, začátek dalšího měsíce a s tím i nákup právě za české koruny, dolary, abychom mohli nakupovat, případně eura. Já se tady dívám pravidelně na kurz dolaru. Vidíme, že bohužel zase se nám to trošičku posunul a koruna nám oslabila k úrovni 23.40. Ještě před pár dní, před týdnem jsme byli na úrovni 23.10, takže jste mohli třeba nakoupit za nějakých 23.20, jak jsem nakupoval já, za nějakých 23. 20 něco nebo 20, nejsem si to upřímně jistý, nedá se nic dělat. Teď bych vám chtěl ukázat nový díl podcastu ve Vatě s paní Píchovou. Investice pro chudší, kam investovat, když nemáte peníze nebo když máte minimální peníze. Myslím si, že toto je spíše pro začínající investory, případně pro uh, malé investory nebo pro mladé investory, kteří teprve chtějí začít a. Mají peníze pouze třeba z brigády, případně od rodičů ve formě třeba nějakého peněžního dárku, když dostanete třeba za známky, za nějakou brigádu třeba doma, nebo právě od prarodičů, co se týká vašich narozenin a svátků, ale samozřejmě i pro už starší lidi, investory, kteří by chtěli začít investovat a ještě neinvestují, mají třeba nějaké dluhy a tak dále. Takže opravdu velice pěkně to tady je popsáno. Kdyby se chtěl podívat na stránku Portu magazínu, kde kdo by měl zájem investovat přes platformu Portu, dole pod videem mám zvací odkaz, kde tedy vy získáte 3 měsíce bez poplatků a já získám taky 3 měsíce bez poplatků. Kde tedy já si myslím, že kdo má od zaměstnavatele možnost nebo získává právě nějaké prostředky, co se týká penzíka, tak bych třeba to nechal penzíko, ale založil bych si tady právě DIP, kde bych místo toho aby mě to zaměstnavatel posílal na penzíko, tak by mě to mohl posílat právě spíše zde. Rozhodně je to tady výhodnější a můžete právě provést určité odpisy, článek, finanční návyky, která vám mohou změnit život. Opět spíše pro začínající investory, vytvořte si rozpočet a držte se ho, takže s tím jak se vám prostě v budoucnu budou zvyšovat příjmy, nebo by se měli zvyšovat příjmy třeba z podnikání nebo z výplaty, tak byste neměli podlehnout tom, tomu, Té inflaci životního stylu, že když mám o tisícovku víc příští rok, tak prostě o tisícovku víc budu mít výdaje vyšší. Samozřejmě, je možné, že o nějakou stovku, dvě stovky kvůli inflaci ty výdaje budete mít samozřejmě vyšší, ale neměli byste tu celou částku, o co se vám navýší plat, použít jenom na své tedy výdaje, případně na nějakou vaši radost, ale nějakou částku, třeba 10-20% z toho navýšení byste měli rozhodně využít opět do investování. Investujte automaticky, další skvělá rada opět spíše pro ty, kteří se nechtějí o nic starat, třeba platforma portu, ale i další možné nebo možnosti, co se týká obchodníků, XTB, eToro, kde na eToro mám taky zvací odkaz a pokud zainvestujete aspoň za určitou částku, tak já získám taky určitou částku za to, že jste si tam založili účet a začali tam investovat, takže i tak to mě můžete podpořit, pokud by se vám tento broker třeba líbil. Další důležitá nebo pravidlo, splaťte dluhy a vyhněte se jejich dalšímu nabírání. Jedná se tedy hlavně o ty dluhy, které máte třeba na debetní kreditní kartě, případně dluhy za nějaké dovolené, případně nějaké spotřební zapračky, za automobil a tak dále. Ale třeba nějaké výhodné dluhy, za které jste tedy nakoupili aktivum, třeba hypotéka, tak ty si samozřejmě můžete nechat, protože v budoucnu se tedy hodnota peněz vlastně e, snižuje. Dále vytvořte si finanční plán, ten je rozhodně velice důležitý, stanovte si finanční cíle a sledujte svůj pokrok. Taky nejlepší je to napsat, prostě každý rok budu investovat určitou částku a mít to po ruce. Dále praktikujte uvědomelé utrácení, takže snažte se opravdu utrácet jenom pokud je to nezbytně nutné. Tím myslím, nemusíme mít každý rok nový mobil nebo každé tři roky nový mobilní telefon, nový počítač a tak dále. Snižte své náklady a zvyšte své příjmy. Pokuste se třeba vytvořit si nějaký nebo chodit na nějaké kurzy, případně něco umíte, hrajete na klavír. Můžete třeba někoho ve vaší ulici učit na klavír, třeba nějaké děti investujte na důchod, třeba právě prostřednictvím buď portfolia na míru u portu nebo toho dipu dlouhodobého investičního produktu, jak je popsáno zde. Kdyby se chtěl podívat na společnost Colt, která nám ukazovala své výsledky, které tedy nebyly úplně lichotivé, naštěstí tedy to nebylo až zas tak hrozné, měli totiž hodně akvizici a čekalo se, že ta dividenda nebude taková, jak nakonec tedy dopadla. Výnosy, co se týká celkových tržeb, růst meziroční o nějaké necelé 2%, bohužel ale zisk minus přes 10%, zisk na akci minus skoro 14%. Tady si to můžete tedy přečíst a potom komentář analytika i s nějakým výhledem. Podle mě asi to nejlepší je právě zpráva o té dividendě, která tedy zůstává stejná, 30 korun. Čekalo se, že kvůli těm akvizicím ta dividenda bude tedy nižší na úrovni třeba nějakých 20 až 25 korun. Nakonec tedy tu politiku nekali stejnou, což je rozhodně dobře, takže je možné, že někdo z vás investuje do této společnosti. Dále společnost Moneta opět s komentářem analytika. A co se týká dividendy, takže můžete si to tady přečíst. Dividendová historie a politika monety nabízí tedy nějaký 70% výplatní poměr, stejně tak, jako to vlastnila komerční banka nějakých. 60, oni to možná snižovali na 60 až 80%, co se týká komerční banky. V květnu 2022 vyplatila moneta 7 korun, teď se očekávali, když se podíváme na ten graf, že bude nějakých 8 korun, v roce 2024 se čeká 9 korun a potom nějakých 9,20, 9,40 Uvidíme s tím, jak se očekává tedy navyšování samozřejmě zisků. Tady je tedy popis pohledu analytika z FIA pana Karla nedvěda, tady je tedy dividendový výnos, který opravdu vůbec nevypadá špatně. V současné době vychází při ceně nějakých 100 korun na hrubou dividendu kolem 9% a opravdu ty české společnosti mají tu dividendu opravdu velice pěknou, velice robustní a potom tedy další informace o dividendách. Další společnost, která sice není česká, je to tedy česká spořitelná nebo RST Group, která je taky kotovaná na pražské burze a pohled na její dividendovou politiku. Opět, bohužel, zdanění u RST Group je vyšší než třeba u společnosti Monety nebo Komerční banky. I proto jsem si vybral Komerční banku místo RST, abych nemusel danit více, než je prostě lichotivé. A myslím si, že Komerční banka je taky velice kvalitní Česká banka, co se týká výplatního poměru, ten je snad nejnižší ze všech těchto bank kotovaných na pražské burze. Výplatní poměr kolem nějakých 40 až 50 z čistého zisku, což nám ukazuje na rok 2023 nějakých 1,9 euro, potom 2,7, čeká stejný nárůst, potom 2,6 a 2,5. Pohled tedy analytika, co se týká očekávání, dividenda RST v roce 2025. Analytici oslovení Bloombergem očekávají, že v roce 2025 dividenda vzroste na 2,84 a v roce 2026 na 2,86. Vidíme, že analytici z FIA očekávají spíše nějaký pokles. Celkový výnos opět, co se týká dividendy, je opravdu velice pěkný. Opět akcionářům by mohli vrátit nějakých 9,6%, což je rozhodně pěkné a opět pohled na dividendy. Tady na stránce FIA se můžete podívat na dividendy a ex dividend date, kdy musíte vlastně nakoupit jednotlivé české společnosti, případně i zahraniční, ale kotované na pražské burze. Jako vidíme, Colt ještě tady nemá ex dividend date na pražské nebo na RMS systému, ale RST do 20. 7. 7.5, potom Vík do 27.5., Moneta 26.4., Komerčka do 3.5., vidíme tady ty hodnoty těch dividend, nějakých 82 korun Komerčka, 9 korun Moneta, Vík 1,4 euro, RST 2,7 a cold 30 korun. A teď už se půjdeme podívat na stránku Budios, tedy Flash News, kde se podíváme na ty nejzajímavější zprávy právě z tohoto týdne. Buffettův indikátor bliká rudě, Americký trh je podle ní v bublině. Co to reálně znamená? Moc děkuji za článek z hospodářských novin, kde jsem tedy dostal přístup od jednoho z vás, který sleduje moje videa. Moc vám za to děkuji, nebo moc e, ti za to děkuji. Je to rozhodně velice zajímavý článek o indikátoru Warrena Buffetta, který podle něj zjišťuje nebo říká, zda je akciový trh nadhodnocen nebo podhodnocen. Jedná se o indikátor, co se týká ceny akcí a HDP v Americe, protože podle něj vlastně měří zhodnocení amerických akcí, v tomto případě hlavně index S&P 500. Kdo by měl tedy zájem, může si postupně třeba toto video zastavit a přečíst. Já to takhle postupně projedu, abyste si to mohli to video zastavit tedy a přečíst. Já tedy nebudu toto popisovat, ale ukážeme si jinou stránku, která nám ukazuje právě ten Buffettův indikátor, kde se podíváme na to, jak to v současné době vypadá. Jsou to tedy data z konce února 2024, což jsou ty nejnovější data, co se týká ročního porovnání, o no meziměsíčního porovnání HDP, co se týká Ameriky. Když se podíváme na Buffettův indikátor, co to vlastně znamená, Jedná se o celkovou hodnotu amerického akciového trhu vůči hrubému domácího produktu HDP, u nich tedy GDP, kde když se na to podíváme, jsme na hodnotě nějakých 193%, což nám tedy říká, že akciový trh je tedy nadhodnocen, jak říkám, data z konce měsíce února 29. února 2024. Když se podíváme na tento graf, tento už jste možná viděli, což je právě ten Buffettův indikátor, samozřejmě s ohledem na minulost. Vidíme, že dokonce, to jsem ani nevěděl, že nějak v létě roku 2021 jsme byli ještě na vyšších hodnotách, na hodnotě 243%, možná někdy, někde i mírně výš. Teď jsme na hodnotě těch 193%, samozřejmě ty data se postupně mění, ale ukazuje nám to nějakou tu historickou průměrnou linii, což je ta šedá, potom tu máme první zónu, druhou zónu, nějaké podobnocenosti a potom první a druhou zónu nějakého 100% a potom 200%. Takže vidíme, že v současné době bohužel ten americký trh je tedy podle tohoto indikátoru, Buffettova indikátoru, jak se mu přezdívá, cen, ale my už tedy víme, že pro dlouhodobé investory není úplně jednoduché si říci si, a časovat trh, Opravdu je nejlepší to tam prostě vložit, ať už do ETF, -ka, případně do jednotlivých společností. A samozřejmě v současné době nemusíte jít cestou amerických akcí, můžete si brát i jiné kvalitní společnosti, které jsou třeba z Evropy, případně z jiného trhu. Chtěl bych se ještě podívat na jednu velmi dobrou zprávu pro investory na portu, případně z vás, tedy, kteří byste chtěli e, zvážit nebo začali investovat na portu, třeba i prostřednictvím DIPu, který tam vlastně mají teďka nově. Mají totiž nový sazebník, co se týká portu, jednu, jednodušší a umožňuje investovat levněji. Hlavně co se týká té vaší osobní strategie. My se podíváme na jejich tabulku, kde se tedy mění právě jednotlivé e, možnosti, tedy co se týká poplatku na podle strategii, měli strategie standard plus a premium, já jsem šel to té nejlevnější, plus tam máte ještě pokud si e, vlastně zafixujete e, tu dobu investice aspoň 15 let, tak máte ještě dalších 40% e, slevu, takže teďka se to všechno jednotně a bude to jednotně 1%, tady je to vidět v tabulce a nově tedy mají objemová pásma, objem do 500 tisíce, za to podíváme, 1%, ale potom od 500 tisíc po milion 0,8%, 000 000 plus samozřejmě neustále tam máte těch 40%, pokud si to zafixujete na těch 15 let, nebo tady tu dlouhodobou investice, zase máte 40% a můžete se dokonce dostat nad který hodnotu majetku 5 milionů, zase 40%, z 0,4 a dostanete se opravdu na nízké hodnoty, co se týká toho poplatku. Tady je vidět vlastně ten sazební, co se týká slevy pro dlouhodobé investory. Vidíme tady to 1% a dokonce se můžete dostat právě až potom při té vlastně majetku vašeho portfolia nad 5 milionů na poplatek pouze 0,3 nebo do 0,3, co se týká fixace na 15 let, kde si myslím, že rozhodně v pásmu třeba toho milionu nebo tedy přes milion se rozhodně postupně dostanete, pokud budete třeba investovat pouze prostřednictvím jednoho broukera nebo prostřednictvím dvou obchodníků, tak se možná dostanete do tohoto pásma, to zase se to ponižuje, místo 0,6%, se můžeme dostat až na 0,5%, každá desetinka se samozřejmě počítá. Co zůstává je poplatek, co se týká jejich rezervy 0,25% a tady je takový ilustrační příklad, kdybychom měli jednoho investora, který ale má více účtů u portu, takže jednotlivé vlastně slevy nebo správcovský poplatek, vidíme tady portfolio na barách, fixace 15 let 0,36%, portfolio na horší časy, tam tedy fixace není 0,6%, potom v eurech portfolio taky nenastaveno 0,6%, strategie a technologický pokrok, 5 let fixace 0,48, krypto 0,6, DIP, a to si myslím, že teďka u portu asi jedno z nejlepších rozhodně, tedy lepší, než to mít přímo nějaké finanční instituci, tím myslím banku, ale může to být nějaká takováto investiční instituce a samozřejmě výhodné je to pro toho, komu ještě vlastně doplácí nebo přidává něco zaměstnavatel investiční rezerva 0,25 a dětský účet 0,25. Takže kdo z vás měl zájem investovat přes platformu Portu, tak dole pod videem máte zvací odkaz, kde vy získáte 3 měsíce bez poplatků a já získám taky 3 měsíce bez poplatků. A teď už se půjdeme podívat na část Flash News, kde se podíváme právě na ty nejzajímavější zprávy z tohoto týdne. Jako první tady máme zprávu o společnosti Alphabet, nebo dříve Google. Francouzský výrobce automobilů Valeo uvedl, že bude používat více cloudových nástrojů, umělé inteligence, co se týká Google. Dále špatná zpráva jak pro Apple, tak pro Microsoft. Čína pokročila ve svém úsilí o nahrazení zahraničních technologií domácími alternativami a vydala nové pokyny k postupnému vyřazování amerických technologií. Tento krok se také zaměřuje na operační systém Windows společnosti Microsoft, co se týká tedy vlastně státních podniků. Pan CEO Jamie Diamond prodal další várku akcí asi měsíc poté, co získal 150 milionů dolarů prostřednictvím dřívější transakce, takže prodal tedy další svůj podíl v JLP Morgan Chase. Další zpráva a to o společnosti Pfizer, která uvedla, že získá přibližně 3,5 miliardy dolarů prodejem části svého podílu v divizi spotřebitelské zdravotní péče Haleon. Potom jsem tady viděl ještě zprávu, proč nám rostla Medicare Property Trust, protože neplatící nájemce Stewart Healthcare souhlasil s prodejem své sítě společnosti United Health a očekává se, že tento vývoj poskytne služovanému provozovateli nemocnic možnost splatit všechny své minulé účty za nájemné společnosti Medical Property Trust. Proto nám samozřejmě společnost velice pěkně rostla a to ve čtvrtek. Dále tady je zpráva o společnosti International Paper, co se týká obchodní války o britskou firmu, co se týká papírnictví. Potom zpráva o společnosti Apple, zahraniční dodavatele Apple zvýšili výrobu dlouho očekávaných nových iPhoneů. Potom Disney jsem viděl tady zprávu, společnost Backwell Capital zvýšila tlak na společnost Walt Disney v dlouhotrvající bitvě o správní radu a ve čtvrtek zažalovala zábavního giganta za informace, které mohou poukazovat na možné porušení zveřejňování informací při jednání s hedžovým fondem. Potom tady byla zpráva o společnosti Tesla, kde opět Katie Woodová nakoupila, nebo provedla další kroky, kde tedy nakoupila jak společnost Tesla, tak Combase, kde ty největší transakce ARKu zahrnovali nějakých nákup skoro 80 tisíc kusů akcí v hodnotě nějakých skoro 15 milionů dolarů, což potrhuje trvalý růstový postoj fondu k této automobilové společnosti. Potom jsem tu ještě viděl zprávu z 28.3. a to o společnosti Ford, která a pěkně potom rostla opět ve čtvrtek, plánuje vyrábět nový sportovně užitkový vůz SUV ve svém závodě ve španělské Valencii, uvedla společnost ve čtvrtek a společnost ASML, kdy tedy nizozemská vláda ve čtvrtek oznámila že vynaloží 2,5 miliardy euro na zlepšení situace v regionu Endhou Ven, aby zajistila, že největší společnost v zemi ASML nepřesune své aktivity mimo Nizozemsko, což jsou rozhodně dobré zprávy, že dostanou další peníze. A teď se budeme podívat na to, co právě za měsíc duben byšlo zvážit nákupu a samozřejmě se podíváme na update, co se týká broukra eToro. Když se podíváme na pohyby u broukra eToro, tak dneska tedy, jelikož trh v Americe je uzavřen, mám vlastně státní svátek. Dívám se tedy zpětně na pohyby ze čtvrtka, 28.3. Tak jsem v plusu nějakých 0,4 desetinky. Co se týká hotovosti, pouze z dividend necelé 9 dolary, protože jsem nastavil příkaz a to ve čtvrtek u jedné společnosti. Investovaná částka 16 853, a kapitálové zhodnocení skoro, nebo teď jsme překonali hranici 2000 dolarů. Když se podíváme na velké hýbatele do plusu a to, jak říkám, ve čtvrtek vidíme tady například společnost a to velice pěkný pokles Medical Property Trust plus skoro 19%, takže pravděpodobně se nám posunuli nějak ty věci ohledně e, příjmů z jejich největších pronajímatelů. Dále tady vidíme společnost Plug Power plus 6,5%, Virgin Galactic plus 5%, Ford plus skoro 5% a společnost Barigold plus přes 4%, kde já pomalinku si právě spořím, co se týká té komoditní složky, a je možné, že když nám budou právě ty komodity klesat, bude nám klesat třeba i tato společnost, že bych možná zase nakoupil danou společnost, protože upřímně si nemyslím, že ty vyšší ceny těch komodit zlato stříbro nám vydrží, ale uvidíme, zatím se opravdu drží a atakují vlastně maxima. Když se dneska podíváme na pohyby, co se týká, dnes se mi tedy otevřel tento příkaz, na to se ještě podíváme, tak na velké hybatele do mínusu, ale ze včerejška, DL minus 2,6 a NIO minus 2,3, takže nějaké větší pohyby do mínusu tady nevidíme, co se týká tedy mých společností, které buď mám ve svém portfoliu, nebo je mám na počítačovém Když se podíváme na mé portfolio a můj vlastně pokyn, teď jste ho viděli, teď jsem mi otevřel, a to pokyn u společnosti Sofy nebo Sofinka. Jsem minusu 0,14, 0,23 desetinky, nakoupil jsem mi na kusu kusů, abych. To vlastně zaokrouhli zase na celé kusy a bylo to v pořádku. Jelikož co se týká frakčních akcí, na ty se nevztahuje tříletý test, takže opravdu potřebujete si pomalinku po desetince naspořít a potom, až máte celý kus, tak od toho posledního nákupu té poslední desetiny, až se vám vlastně počítá ten tříletý časový test a potom už neplatíte z prodeje vlastně žádné daně. Samozřejmě do 100 000, co se týká prodeje, jsme osvobozeni i tak. Dále, když se podíváme, co se týká měsíce března, vidíme tady ten nákup Renewables Infrastructure v plusu, testé se docela dařilo, vyrostla nám poslední pozice plus 10, 3,5, necelé procento a ještě poslední byl vlastně nákup té společnosti PepsiCo, co se týká měsíce března. Rozhodně uvidím, co se týká měsíce dubna, co nakoupím, protože hodně společností vyrostlo. Ano, psali jste mi do komentáři, že ne, každá společnost vyrostla ale já opravdu se snažím do těch mých top 20 společností opravdu vybírat možná ty společnosti, které vlastně vlastní skoro každý, ale jsou to opravdu velice kvalitní společnosti, proto je mám v těch mých top 20 společnostech. Když se podíváme na nějaké zajímavější pohyby, vidím, že třeba Alibaba se nám trošičku posunula do plusu, bohužel Nano Dimension, i když je třeba v plusu, tak ještě není na hranici 3 dolarů. 3M 105 dolarů, Metro se nám posunul přes hranici 5 euro, což je posun do plusu, Pfizer atakuje hranici 28 dolarů, Renovables Infrastructure 100 pensí, British American Tobacco se nám taky posunul k 31 dolarům, SoFi právě stále na úrovni po těch 8 dolarů, proto jsem tedy ten jeden kousek, nebo přes jeden kousek, 1,59 kousku nakoupil, abych měl už celé kusy, Realtinkam se nám posunula k 54 dolarům, takže už i na té poslední pozici, co jsem teďka nakupoval v březnu, jsem v plusu. Ještě tam mám ty prostředky, co se týká toho penzíka, co by měly přijít na začátku měsíce dubna a potom na začátku měsíce května. To stavební spoření, takže uvidíme, kam to půjde. Jednu část už jsem tady zainvestoval, to byla Realtinkam. Uvidíme, kam půjde ta druhá částka. Je možná, že to půjde právě do společnosti Gevorkian. Společnost ze Slovenska kotovaná na pražské burze, to si ještě uvidíme, ale pravděpodobně je to tak bude, minimálně z toho penzíka. RioTinto 64 dolarů, zase se nám to trošičku oddálilo od těch 60 dolarů. Tam bych zvážil nákup, ale není to zas tak daleko, takže možná je to jeden z těch adeptů, co by šel zvážit nákup za tu částku na měsíc duben, ale chtěl bych, aby to šlo níže. Co dále? Bohužel společnost Verizon nám taky šla do plusu, jsme na hranici 42 dolarů, zase chtěl bych nakoupit ke 40, PepsiCo taky 175 dolarů, bohužel Alphabet 151, 152, samozřejmě kam stále za velice pěknou cenu, i Pfizer za velice pěknou cenu, ale to zastoupení už mám vyšší a chtěl bych nakoupit něco jiného, teď jsem dokonce do svého portfolia, nebo tedy minimálně do watchlistu přidal další společnost, i jsem už provedl výpočetní vnitřní takže ta taky možná by šla zvážit, kdyby třeba vyklesla k nákupu, kdo by měl zájem, tak na stránce Buy Coffee. máte vlastně už teďka přístup a výpočetní vnitřní u této společnosti, Walt Disney se nám taky posunul 122 dolarů, Berkshire se drží přibližně stejně, Microsoft 400 21 dolarů, Wells Fargo jde k 60 dolarů, bohužel i Simon Property Group nám vystoupal 156, 157 dolarů, Ford viděli jsme ten velký hýbatel dneska do plusu přes 13 dolarů, ExxonMobil taky velice pěkně 115 a American Express taky velice pěkně k hranici 230 dolarů, takže opravdu teď se nám daří i v tomto týdnu, i když ty zprávy třeba, co se týká FOMC, nebyly až zas tak lichotivé, Řekli nám někteří členové, že by úplně tak rychle nešli s těmi sazbami, že zatím čekají na ty data, co se týká inflace, trhu, práce, HDP a další. Takže uvidíme, jak to bude, ale zatím tedy trhy jsou na pozitivní vlně. Chtěl bych se tedy podívat na watchlist, jak se ještě daří ETF-ku. Když se podíváme, tak ETF na Indii nám vyrostlo. Já jsem vlastně nakupoval při těch nějakých drobných poklesech ETF na dluhopisy minus 0,5 a ETF na celý svět MSCI World plus 0,4, Tesla dneska minus 1,7, ale ta rostla zase ve středu jsem viděl, Apple další pokles minus 1,6, Dow Jones na nule, S&P na 0, Nasdaq na nule nebo na nějakých záporných nulách, viděli jsme, že já jsem tedy v plusu nějakých 0,4 desetinky, takže z těchto indexů z Ameriky tedy zatím na tom nejlépe, ale to samozřejmě v krátkodobém horizontu nic neznamená. Bitcoin plus 2,7, zase hranice 70 tisíc dolarů už byla zase pokořena. A teď se podíváme na to, co by šlo právě zvážit k tomu nákupu a já tady můžu ještě přidat tu společnost, kterou, jsem si tedy zařadil nově do svého watchlistu a která by šla taky zvážit nákupu, co se týká top 20 společností a je to společnost McDonald's, na kterou jsem právě provedl výpočet vnitřní hodnoty, takže kdo by měl zájem na stránce Buy Me Coffee, už tento výpočet máte zpřístupněn, takže můžete se podívat, jsou tam výpočty vnitřních hodnot i dalších společností a to společnost Simon Property Group, Realty Income, Walt Disney, ještě nás tam čeká, nebo mě tedy čeká výpočetní třinuty u společnosti Pfizer a Nike. A za chvilku nám zase začíná druhá, nebo další tedy výsledková sezóna. Takže když se podíváme dneska na ty pohyby, tak vidím, že tady nějaké zajímavější pohyby zatím nevidíme. Jak říkám, jsou to tedy pohyby ze čtvrtka, takže když se podíváme dále, vidím tady třeba Walt Disney plus 1%, Dell plus 1%. 6. Když se podíváme dále, Societe General plus procento a půl. Co tu máme dále? Z nějaké zajímavější pohyby, Southern Copper Corporation plus procento. Co pak tu máme? Dále Real kam přibližně na nule. Co tu máme? Dál za něco zajímavějšího a jak říkám, opravdu dívám se po těch společnostech jako McDonald's, ale samozřejmě stále ta společnost je na vysokých úrovních, ale co se týká výpočtu vnitřních hodnot, tak by to chtělo, aby klesla tedy upřímně dost. Ale jak říkám, je možné, že za měsíc duben nakoupím prostě nějakou společnost, která bude dražší, ale v porovnání s tím, jak by vyšla vnitřnota, tak bude právě z nich ten rozdíl třeba nejmenší. Takže uvidíme, co to ještě bude za společnost. I společnost ADM stále ještě nevyrostla na to, kde daná společnost byla, když nám vyklesala po těch zprávách co se týká chyby v tom účetnictví, takže když se na to podíváme, tak ta cena nám poklesla z úrovně nějakých necelých 70 dolarů, takže stále ještě jsme daleko z těch úrovní, jsme na úrovni nějakých 63 dolarů, takže uvidím, jak říkám, rozhodně bych rád něco nakoupil, ale protože jsem prostě pravidelný investor nebo nakupuji pravidelně, ale je možné, že budu vyčkávat delší dobu, případně bych na konci třeba si to nechal v hotovosti, nebo nakoupil prostě ještě za větší částku, co se týká ETF, MSCI World. Samozřejmě sledují i Verizon a bot, jak jsem neříkal, ale říkal jsem společnost Bank of America, samozřejmě stále sledují, ale ta vyrostla dost, uvidíme Alphabet, taky bohužel vyrostla, co tu máme další ty? Pohyby Pfizer je stále na velice dobrých úrovních, ale už to zastoupení stejně jako Realtinkam na velice dobrých úrovních, ale to zastoupení už mám dost vysoké, takže chtěl bych nakoupit něco jiného. Jak jsem říkal, je možné, že bych nakoupil i společnost ASML, která je sice na svých maximech, ale aspoň bych dokoupil na ten celý kousek. Mám tam totiž jsme za 4 desetinky frakce, chybí mi 6 desetinek, abych měl celý kus. Takže uvidím, když se podíváme dále na další pohyby, třeba Intel v plusu procento, ten nám taky pěkně vyrostl zase k těm blízko maximum 44 dolarům. Co tu máme dál za nějaké zajímavější pohyby, nějaký zajímavější pokles, plak minus procento, co je tu? Dál Alibaba plus 0,7, Ford plus přes procento, Sofi plus 0,6, Bank of Nova Scotia je dokonce na svých skoro úplně maximech, co se týká 52 týdenních pohybů cen. Takže vidíte, že jsem mírně poklesl, protože jsem tady klesl po těch 2000 dolarů, takže uvidím, kterou společnost bych zvažoval k nákupu, bohužel hodně jich vyrostlo, takže je opravdu od věcí, nebo tedy s tím ohledem se podívat na to, jaký je ten rozdíl v určité mé vypočtené vnitřnosti a té aktuální ceně dané společnosti. Takže opravdu je otázka, co za měsíc duben nakoupím, je ale možné, že taky nekoupím vůbec nic. Budu vám samozřejmě vděčný, když i vy mi dáte zpětnou vazbu, co se týká toho, do čeho byste v současné době zainvestovali, protože si myslím, že teď nám ty společnosti opravdu hodně vyrostly, budu vám za to rozhodně vděčný. Pokud se vám tedy toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom víc nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, Rozhodně napište, co vy pravděpodobně plánujete nakoupit měsíci dubnu, případně zda jste prostě pasivní investor, nakutu, nakupujete etf akumulační nebo distribuční, tak klidně můžete napsat, jaké vlastně etf nakupujete. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. na Naschranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.